Zdar lidi, tady Doč. Po dlouhé době jsem hrál zase Hearthstone, překvapivě jsem hrál dokonce i arény, i když se mi jako do toho moc nechtělo, nakonec jsem skončil na docela solidních 7-3, na to, jaký jsem měl trashovej balík. A díky tomu mám teď zas pár balíků navíc, který před váma rozeberu, protože je to fakt skvělý koukat se, jak člověk nedostává žádnou legendárku, případně když už nějakou dostane, tak to je Baron Geddon. Tak, mám tady připravených 7 klasických packů a jeden šitozní tenhle ten pack, kde na 100% musí být Dr. Boom, protože to je jediná legendárka, kterou z toho chci, případně Vol'jin, ale uvidíme. Takže začnu teda těma normálníma classic packama. Tak pojď. Co tam bude? Je to mi aspoň nějaký epic solidní. Ty krov! Cože? To si děláš prdel. Jo, bože můj. No to ne. Dobře. Budu v klidu. No, dobře. Tak. Je oranžová. Ještě nemusíme jásat. Kdo ví, co se to bude zašit. Možná, že to bude Baron Geddon. Nevadí. Zkusíme. Ty vole, já mám štěstí do hajzlu. Jo. Ty krásno, Deadwing, jo. No, jako ne, že bych ho nějak zvlášť použil, ani mě nenapadá nějaký deck, kde bych ho použil, ale... No fajn, není problém. Nice. Dobrý, tak to je docela spokojenost, jo, na první balíček. Tak, co tam máme dál? Nic. A rarka Shadowflame, ten už mám, ten mě nezajímá. Tak pojďme dál. Proč to nebyla Isera místo tyhle? Ach jo. No i tak, legendárka. Legendárka, to se počítá. Musím být spokojený i s tím. Zlatá komonka, dobrý. Co máme tady? Sračku. Tak. Další balík. Pojď mi. Cože? No to mě poser na holý záda. Další legendárka. No to ne. No to ne, tak dobře, tak co to bude? Pojď, Isera, nebo něco, co potřebuju, fakt. Ne, Thinkmaster Overspark, ne, zrovna jsem ho nedávno rozebral. No nevadí, i tak, legendárka, dobrý dust. I když jako samozřejmě mohla by být lepší, to je dvě legendárky už, no to je mazec, dobře. Další. Zatím docela úspěch, zatím jsem relativně spokojený. Nic jo, jsem čekal třetí legendárku. Kvalita, nuda. Tak, co tu máme dál? Pojď. Ještě jedna legendárka by mohla projít. No, jedna. Tolik nechci, ne? 3 legendárky v 8 pecích. No, tak. Pojď mi, Stampedenko, to si strčte do řiti. No, poslední, pojď. Ještě jednu a pak dáme jednu legendárku tamhle v tom balíku. No. Pojď. Modrá? Fialová? Nic. No, tak aspoň epic. Co tu máme za epic? Oh, Lionel Hands, to už mám, takže to rozeberu. No, 100 dustů, dobrý. Golden Azure Drake. Paráda. To hned rozeberu. A Blade Master. A velkolepé finále, na které všichni hrozně dlouho čekali. Tenhle ten balík, který bude plný hoven. A... Bože. Legendárku. Jednu legendárku. Maličkou. Trošku. Málo. Ne? Dobře. Bych chtěl už moc. Fajn. A First Tank Max. Zlatý. Jo, ten má skvělý efekt. Ten si možná nechám. Ne, kecám, rozeberu ho. Light of Naru. No, to není úplně nejhorší. Tak jo, toliko k mému otvírání balíků. Pokud se vám líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu já. Přejte se k nám na Facebooku, je nás tam málo. To je ode mě všechno a zatím se mějte. Bleh, to mám samozřejmě řek.